Nazdar. Tak jsem tady zase s GTAčkem Londýnem 1969. Teďka jim to tam ukážu, jak se to má dělat. Možná. Doufám teda. Jenže trošku mi to jako nepůjde, protože tuhle hru jsem zjistil, že nikdo nezná. Nikdo na ní nenapsal žádný návod, kde jsou nějaký power-upy na netu. A jediný, co jsem našel, tak je tady ta mapa, co jsem si tam dal tamhle nahoru. Kde není nic vyznačený, to je jenom mapa. Takže maximálně budu vědět, kde asi tak jsem, ale to bude tak všechno. Takže o to bude horší, protože já nebudu moc najít klíče. A to je důležitý k tomu, abych vyhrál. Takže vůbec nevím, jak tohle to budu dělat. Tak furt jsem nezjistil, co je tohle, to je to ta slepice, nebo... Co to má být? Já nevím, proč by ve městě byla slepice. Něco mi to říkalo. A to vůbec nemusím číst, já musím hlavně hrát opatrně. Zajímavý zvuky se tady dějou. Ale dobře. Tak jsem tady, ty info sbírat nemusím. Co to může být? Moment. Tady se děje něco divného. Já mám nějaký blbej obraz. Já si to tady musím pozměnit. Protože ono, no takhle, no proto, mě to přišlo nějaký malý. No. Tak ještě bych si mohl zaktivnit to okno s hrou. Tak, jdi a seber to. Šmarja. Prohlédni si pravou věc u mě. Mé dcery. To je úplně jak Tataři, kdyby to tady dávali dohromady. No ale nic. No každopádně dohrát to musím, protože já jsem se rozhodl. Tam je nějaký rychlý auto divný, to si vemu. Uhni, teď si beru divný auto. Jde podezřelé rychle. O, Ferocitus GTO. To má být prý nejrychlejší auto. No, o čem jsem to mluvil? Jo, že jsem se rozhodl, že dohraju úplně všechny GTAčka na všechny platformy. Takže to musím dohrát. A navíc ještě, než jsem začal hrát tohle, já jsem dohrál GTA 1. A když jsem ji dohrál, tak pak jsem chtěl hrát něco jiného. A pak jsem řekl, pak jenom jsem zjistil, že mi to chybí, že bych chtěl hrát dál. Tak teď to mám, hraju dál. Ale medínka. Samopálek. Co to tam je za muziku? Když spolek psů štěká. No, to je ten autobus, jasně, známe. Tyhle se, hele, tam byl zaparkovaný. Já nevím, proč jsem si tohle to bral, když s tím neumím jezdit. Jo, tak tamhle byl Jaguar, to už vím, že ten nic nedělá. Autobus mám sejmout, jasný. To odnese i moje auto. Aspoň bude klid. Sice nevím, proč to mám odbuchovat tímhletím. Radši si to změním na samopal tak. Nebo žehlo se to. Vypadá, že to ještě jede, tak dobrý. Ať už je to vyžehlý nebo není. Nastup. Ježiši, to je na druhou stranu, já jsem tady úplně zblblej z těch otočených silnic. Kecej si, co chceš, já teď nemůžu to řešit. Jo, to je tohle, tady. Tady jsem je měl nabrat. Nemůžu je nabírat, když poměru polové. Úplně stejně jako minule. A to objedu takhle kolem dokola, oni zatím zmizejí. Tak jsem jako trošku zničený. Kde je ta šipka? Kde jsou ty lidi? Ježiši Kriste, pojďte. Doufám, že přijdou. Polové nejdou, jo, už jde. To bylo všechno, ještě jeden ne. No, dělej.
Tak. No, hurá. Sláva. Tak už jsem dál tady s tou misí, než jsem byl včera. Opak, nejde po mně jenom jeden pohled a to nic neznamená. Kam to jedu? Hele, ale tohle už je podezřelý. A ne, dobře, tak jenom zaparkovaný u baráku. Poldo, nevíš, že jsem poničený, jak do mě střílel? Jsi byl vlastně ty? Ještě do mě bourá. Co tam tady stojí a čumí, až ho zajedu? To nejsou lidi, to jsou sebevrazy. Je bedna. Klíč! Ohohoho. Tak jo. To bude asi jediný, který jsem našel v celý hře dneska. Tak si to musím náležitě užít a nechat se hnedka teďka zavřít. Abych ho ztratil. Hele, už jsem tady. Já tam tudy ne. Tudy. Aby mě měl šanci ještě někdo sebrat. Tak se mi to líbí. Dej sem další taxík. Cože? Dej sem další taxík, říkám. Tak. Poldové po mně nejdou. Zdálo se mi, že slyším tikání, ale se mi naštěstí jenom zdálo. Co? Jo, tak já už vím, co to je. Tady je to na střeše. Jo, tak já jsem myslel, že je to ryba. Tak nevím, tohle na střeše je pták, to je jasný, on tam zobe. Ale tady to dole, to je něco jiného. Že by to byla ryba. No to je jedno, je to, co je to. Nevím sice, proč by to, tam měly být tady rozesetý ryby. Co se to tam, to byl člověk, že jo, vpravo. Tady. No jasně. Modrej, on se tam motá jak nudle v bandě. Že... Co je? Slyšel jsem o tobě, Albert. Ne, já teďka mám rozdělanou misi, takže nemůžu řešit nic jiného. To všechno, co chtějí řešit z toho pageru, to znamená, že by na mě pošlou všechny poldy, co jde. A já zhebnu. Takže až jdu dělám misi, tak můžu řešit nějaký pagery. Ale bazén na střeše. Měte. Já se to musí tam, tudy tam nebyly žádný auta, tady jede Valcha. Ach jo. Dobrý, už jsem se z toho vymotal. Zajímavý auto to bílý, tím jsem taky ještě nejel. Nemám tady náhodou šipku. Víš, že mám. Vidíte, šipku ještě, že nemám v prostřed obrazu. Mají občas lidi ve zvyku. Tak. Jo, takže já to vemu zkratku. Zkratkou, protože už jsem tady. Ano, zkratku to nevemu. Takže já to vemu ale druhou stranou. Trošku jsem vyděsil lidi. A to vemu asi tady pomalinku. Takhle za autobusem. Stejně do něj nabourám. Teď už jedu dobře. Volná cesta. Jo, já jedu k telefonu. Co děláš? Proč mě bouráš do telefonu? No, tak to nechci. To teda ne. Moment. F9 je to, kde jsem. To minule nefungovalo. F8. Frekvence nechci. Ale tam jsou lidičky. Já bych je tak rád rozjel. F7, tak. Zavolej mi. Slyšel jsem o tobě. Albert. Děkuju, no, tak to jsi mi toho opravdu řekl. Haló, Alberte. Neozývá se. Tak. Měl bys mluvit s nějakým páprdou, tak já jedu za páprdou. Trošku se s ním promluvím, je to by mlasklo. Nápověda ve hře. Sleduj šipku. Tak to jo. Nevím, jestli existuje na světě. No dneska asi jo. Dneska asi existuje člověk, který by nepochopil, že má jít za šipku.
ale tehdy to mě teda udivuje. Tak dobře, no, tak někdo dostal zadání, dej tam informace, aby lidi uměli hrát. To tam dál, no. Takže vyžvaň úmysl, jeď někam a najdi toho dementa. Já tam jedu a já ho najdu. Zase mi neřek, co s ním, no, to mi řekneš potom. Jasně, já mu tady budu masírovat držky pěstma, mám takový dojem. Poludové nic, v pohodě. Já bych potřeboval tady tvořit nějaký zákony. Třeba zákaz ježdění valchama. A už by tam nebyli, už by byl lepší provoz. Vypadá jako, že mám jít k telefonům, ale ne. Moc dobře vím, že ne, on tady bude stát. Ale hlavně tady je nějaký samopal, který nepotřebuji. No takže já si to ukradnu. Proč to stojí tady takhle blbě? Ono to kouká doleva. Někde v Soho. Dej mu pěknou nakládačku a dostaň z něj, kde je droga. Jasně, už jdu po mě poldové, takže já bych potřeboval se přelakovat. A abych se přelakoval. Protože já ho tam nemůžu mlátit pěšky zatímco po mě jdou. Jako můžu, no, ale by přiběhli a zabásli by mě a to nechci, nemůžu to riskovat. Takže já potřebuju najít lakovnu. To bude veselý, protože včera jsem našel za celou dobu jenom jednou. No, takový dojem, nebudu je. Hele, už je tady sakrán. Poldové a blbí. A co kdybych to takhle, co kdybych to risknul? Co bych to udělal takhle okolo dokola? Oni mě ztratí. Ne, oni mě nestratí prostě. No tady, to nepůjde teda. A tady by měla být někde blízko lakovna, jo, když mě to tady dává kudle misi a hodí mi to na krk dva poldy, takže by měla být lakovna někde poblíž, abych nemusel jít přes celé město. Tady mi to určitě ještě řekne, jdi do lakovny, že jo? Ne, že si můžu měnit zbraně. No. Já vím akorát o jedné lakovně. Ale to bych se musel podívat, kde jsem, což se samozřejmě teďka podívat nemůžu, protože bych to musel hodinu luštit. A to musím na most, takže já musím z mostu, z levýho mostu. Takže musím jít furt doleva, až dojedu na konec, pak musím najít most, kterým pojedu doprava. Já tam ani nedojedu tímhle stylem, když to za chvíli mi to bouchne. Tamhle bedna. Tamhle bedna, ta mě může zachránit, ale tam bude pistolka. To už vím teď. Proč já mám vždycky pravdu a další bedna? Bude další pistolka. Samopal. Stavči změním, kdyby byla potřeba. Ty poldové jsou takový šedivý, že nejdou poznat. No, ale mě překvapil. Tak ale když já pojedu na té mapě úplně dolů, jo, tak dojedu právě k nějakému mostu. Já nevím, já myslím, že je to ale ten druhý most. Nestřílej do mě aspoň. On do mě střílí. Ty to nepřežil, no, už mi to nejde. No, takže s Bohem. Násobič, takže to radši umřu, než abych ztratil násobič. Ale bombárna, no to zrovna nepotřebuji. Potřebuji přesně to druhý. Z toho auta nedostanete živýho. Panebože, to je město jako kráva. Jo, tak tady už jsem jednou chcípnul. Jsem se tady zasek. No. Můžu to zkusit. Teď už mi nic jiného nezbývá. Já to dal. Já dal frenzáka. Ale odpálil jsem si to auto speciálně. To jim nevadí. Takže díky frenzákovi. Hele, musí tohle, co jsem ještě ne, s ním nejel. Takže díky frenzákovi. Dobrý, tak nepotřebuji tamto auto. Jsem se zbavil poldu. Tak je to dobrý. A to je nějaký cesta na střechu. Se tam podívám, to je zvláštní. Často tady nevídám. Je tady něco? Je to náhodou s těma, no jasně, to je potom s těma motorkama, no jo. Tak se mě zavede potom mise. Auto, který se jmenuje Kemper.
teď jdu dát přes držku tomu páprdovi konečně. Já už jsem čekal, že se zabiju s tím raketometem, jsem se stál blízkou. A ono místo, abych se zabil, tak se to splnilo, že fajn. Ale nevím teda, proč na mě poslali, jak na mě poslali ty dva poldy. Když normálně mi někdo řekne, jdi tam, dej někomu přes držku. Tak jako, co s tím mají společného poldové, že jo? Pistolka. Asi jsem si mohl vzít něco rychlejšího. Já jsem si to chtěl vyzkoušet tady to, jak to jede. Ale už mám zatáčet. Ale bedná. To bude klasicky pistol. Samozřejmě, co jinýho taky. Kdyby to byl armor, ten jsem našel jenom jednou. Vlastně tady to není armor, tady to jsou nějaký prášky. A teď ho určitě omylem zajedu, že jo? On takové zvyku. On chodí, jo? Ty budeš tady chodit, budeš stát a čekat, až ti dám před držku. Pojď sem. Já mám samopal, to není dobrý. Ruku si musím dát, tak. No tak to přeskočím, jsem do podles. Tak. Já nejsem obtěžující osoba. Nejde po mně nikdo? Nejde. Takže si můžu přečíst, co mám dělat. Nejdřív si oddechni. Já to musel nechat v keři v Soho, takže do keře. Tam to nebude, tam na mě bude někdo číhat, já to je. On mu teďka zavolal, ale nemá mobil, takže mu zavolat nemohl. Takže to bude asi pravda. Takže nechal něco v keři, jo. Taky divný zvuky. Asi na to radši vemu samopal. Kufrioška. Nikdo po mně nejde, dobrý. Prase moc lítá, jo, co to... To bych potřeboval dešifrovat si nějakou tabulku na ty texty. Takže já mu to doručím zpátky. Mohl jsem to vzít rovně. Tady zase něco vybavne v protisměru, nevybavlo. No, opravdu ten pohled, kdyby byl aspoň takhle vzdálený, takhle, jak je teď, nejmín, tak by to bylo v pohodě celkem. Jak on jde blíž, tak to je, už nikam nevidím. Špatný přehled na tom, co se tam děje. Doufám, že seš pojištěnej. Děkuji za informaci, to jsem potřeboval vědět. Samopal. Co jsem našel akorát o téhle hře, respektive o tom dalším pokračování, tohle je Mission Pack 1, pak ještě Mission Pack 2. Tak tam jsem našel... Tak tam jsem našel akorát textový popis nějakých power-upů, v jakých čtvrtích jsou. Ale tady pro tu mapu, a ještě to bylo špatně umístěné, že to byl popis pro Londýn 1961. To jsou ty Mission Packy 2. A bylo to umístěné v sekci Londýn 1969, je tohle, že jo? Takže pro tuhle mapu, no, jsem nenašel nic. Nic použitelného. Já nevím, proč to vůbec snažím sbírat, když vím, že tam bude samopal nebo pistolka, ale může tam být náhodou něco jiného. Jako třeba v prvním GTAčku, v první mapě, myslím, kde to bylo, a pak už nikdy u hlavní silnice byl život. No, konečně už jsem tady, už jsem se chtěl divit, že jedu nějak moc dlouho, ale moc se mi to nezdá bezpečný. Tak já tady nejsem. Ježišmarja, co s ním mám dělat? Já myslel, že to mám odníst. Prase moc lítá, nelhal, dobrý, ale ještě si to vypije. Harold s ním skoncoval. To už ho mám zabít, bych řekl. Doufám, že ho nemusím zase masírovat pěstma. To teda nechci, já ho zajedu. Jestli mi to failne, tak kde skončí ty stromy, ať se tam nezaseknu. Ne, oni prostě neskončí, takže já tam zkusím je tady tou stranou.
Ano, toho jsem se bál přesně. Tak je to ještě horší, než jsem si myslel. Tak takhle to nepůjde. Dejte mi nějaký hubený auto. Hubený auto jmenuje se FAT. A tady skončí stromy, když už nechci. A tady začnou, když už jsem zase u něj. A teď už je váj. Pojď sem. Vypadni z těch stromů, ty. Tak. Harold řekl, že se máme setkat a poobědvat s nějakýma lidma. A můžu mi prdnout. Je do hospody, vevez coho. A my ti řekneme, co dál. Já vám řeknu, co mi řeknete. Řeknete mi, že mi zaplatíte miliardu. Jestli ne, tak celou tu hospodu vyhodím do vzduchu. Já nevím, by měli udělat někdy nějaký gangstry podle mě, sakra. Hráč je vždycky v roli takovýho sluhy. Já bych jim to ukázal. O, sanitka, tu jsem ještě neviděl. Tak, bombárna. Teď bych si právě podminoval auto, zajel bych do té hospody. A jestli by mi do těch 5 sekund, nebo kolik to trvá, než to bouchne, nezaplatili milion aspoň. Dobře, 100 tisíc. Miliard, nebo co to tady je v té době. Tak, bych to prostě nechal bouchnout. To by čuměli. Sice nevím, jak bych to potom zastavil, ale to už jedno. Mě by zajímalo jenom, že mi zaplatí a nazdar. A že bych chcípli taky tak. Takhle se má chovat gangstra, ne? Přijde do hospody a ti řeknu, co dál. Ano, pane, už tam jdu, už jdu, hned tam budu. Bedna. Co jiného. Samozřejmě ta hospoda je na druhém konci úplně tam, kde to začalo, že jo. Radši jsem to vohnul před tím člověkem. Vím, že mi to zdrží, ale lepší, než aby po mně šel Polda. Když vím, kde je jenom jedna lakovna a ještě k tomu ji nenajdu jako ji najdu jenom z jednoho směru, takže musím jít dolů doleva a pak najít most a dojet tam teprv. To když po mně jdou Poldové a nemůžu se ani podívat na mapu, kde vlastně asi jsem, tak je to docela složitý. Na střeše jsem viděl ptáka. Tady je další lakovna. Tady je další lakovna. Tuhle bych si měl nějak zapamatovat. Kdybych aspoň, musím zjistit, kde jsem teďka. Aspoň kdybych věděl, kde jsem, sakra. Takže hele, tady je zeleno. Tady je zeleň. Co je tohleto? Voda. Zeleň a voda. Aha, tady je ten park nahoře vlevo, že jo. A já jsem úplně dole. Jo. Takže když já půjdu tady od té vody doprava, tam můžu i tudy. To je průjezdný? Tak to je super. Takže vím, kde je lakovna. A ta se dá najít líp. Nahoře vlevo. Naproti parku. Super. No. Tak já se tady za chvíli vyznám, možná. I když jak je vidět ta mapa, ta je taky šílená. Ta šachovnice nahoře. No hrůza. Dole vlastně taky. Jedinej ten park vlevo nahoře je normální. No já jedu teda do té hospody. Ať nečekají. Tak, nech výbušninou před dveřma u hospody a pak utíkej, co ti nohy stačí. Oni mi to ukradli. Ale já žádnou výbušninu nemám. Uteč! Oni mě okopírovali. Mám to nahraný na videu, že jasně jsem to vymyslel já. Oni to hned vezmou, tady člověk, co řekne, to tomu ukradnou od huby. Co to hasíš? To tady pracně zapaluje, on to hasí. No. Mám necelých 10 tisíc a podle mě ani nevím, kolik potřebuju. To jsem se to nedozvěděl. Hele, balón. To co tak dělá balón? Asi do něj chci kopnout. Ne. Ještě jsem neměl raketomet. No, nemůžu. Ani jsem nezjistil, kolik prostě potřebuji. Já musím taxík. Kolik potřebuji udělat peněz, abych mohl do další části.
ale myslím si... Ale on si tam kope s balónem to auto. No tohle to. Ale myslím si, že je to 100 000. A já mám necelých 10. Násobič 3 a klíč. To je dobrý. No dobře, já vím, že jedu v protisměru, tak nemáte mít obrácený provoz. Tak si vemu třeba tohle, to mi bude osudným. A už je to anglicky už. Drug dealer. Ta pomáčka. Budu vozit zase ten pudink, nebo jsem to vozil včera. Mám je potkat. Mám se potkat s těma věcma, jo. Jak se člověk potká s věcma? Když potkám kovadlinu třeba, která mi padá na hlavu, nevím, jestli se tomu dá říkat setkání. Což mi připomíná kovadlina na hlavu, že jsem kdysi, když jsem byl malej ještě, viděl nějaký film, nějakou detektivku nebo co to bylo. A jediný, co si z toho pamatuju, vlastně si z toho pamatuju dvě věci. Ale ta speciální věc, co jsem doteď nepochopil teda, byla o tom, že tam byl člověk, který se houpal na houpacím křesle. Za sebou měl skříň. Myslím, že to byl nějaký zloduch, který si myslel, že mu něco vyšlo. A pak ho tohle vytrestalo. Ale už nevím. Houpal se. Zuřivě. A na té skříni nahoře měl kovadlinu. Já nevím. No abych to chtěl ještě někdy vidět, abych si se ujistil, že to opravdu byla kovadlina. No jak se hrozně houpal, tak drcnul do té skříně a ta kovadlina spadla na hlavu. A bylo po něm. No takže, ale jako podle toho ten film v životě asi nenajdu. Já jsem to teda ještě googlit neskoušel. Tak. Můj padnout, dokud mi nezavolá Poldy. Mám najít tu limuzínu, jasně to vím. Ale počkat, já mu mám dát přetržku, že jo? Já to nechci, tohle chci. Jo, jasně. Dám mu přetržku, ale to je tenhle silný, myslím, tomu jsem jí masíroval hodně. No, pořádně stuhlou držku, potřeboval větší masáž. Zkouším si na nečisto, dobrý. Jsem takhle hezky na bradu. No, tak to byl tenhle slabok. Tak ten s tou gumovou držkou ten bude dál až. Očekávají doručení něčeho, takže jedu tam. Ježiši, to je s tou motorkou. No tak to jsem tuhej. Motorka má tu nevýhodu, že do mě drcne někdo. Teď už ale po mně průpoluje. A proč jsem dostal plamenomet? Jo, aha, já tady mám vyvraždit. Teď chodí po té střeše, ne? Co tady ve vohrádce? Tak jsem netrefil nikoho, ale... Ne, nebudu na ně čekat, tady prostě jako zapálíme to. Tak, teď jdou po... Hezky řvou. Co je to tamhle dole červenýho? Člověk, kouká. No teď jdou po mně poldové. Nevím teda, proč tady mám dělat tyhle ty... Hele, já nemám dělat... Poldové tam jezdí tak rychle, že se tady objevili na třech snímcích. Ale já tam nepůjdu s tou motorkou, co to je za blbost? Jenže já tady nemám žádný auto. Okradli mě. Můžete mi dát něco jiného než autobus. Jdu po mě tři. Co je tohleto? Zabednu. Zázrak se nestal. Aha, tohle mám taky zabít. Zabijou poldové, ale... Doprčit, hlavně se tady prosím neseknout. Pěkně jsem ho objel, to zase jo, to se musí uznat. Že objel jsem ho úplně ukázkově. Rooftop, co to? Nemůžu to číst. Teď mě to tam posílá. No a jdou po mě čtyři, no tak to vůbec. Kor na motorce. A to zapomeňte, já si musím jít do lakovny. Nechte mě prosím vás.
To nečekali, že pojedu tudy. A taky ne. Třeba nahoru doleva.